Nazdar YouTubáci, dneska se spolu podíváme na to, proč bychom ten dusičnan amonný, který už máme vykrystalizovaný, nemohli použít bez předešlé úpravy na jiný dusičnan přímo do střelného prachu. Tak pokud si vzpomínáte, tak jsem v jednom z předchozích dílů uvažoval o tom, zda by dusičnan amonný nemohl být použit do střelného prachu a také jsem zmiňoval, že by možná mohl být použít, ale že strašně vlhne. A my si to teda teďka oskoušíme prakticky. Vyrobíme si v podstatě z dusičnanu amonného střelný prach, podobně jako bychom ho vyráběli z dusičnanu draselného. Budeme k tomu samozřejmě potřebovat náš dusičnan, dřevěné uhlí, síru, potom samozřejmě třecí misku s tloučkem, váhu, žličku a nějakou nádobu na míchání. Samozřejmě byste mohli použít mlýnek, já žádný ale vhodný nemám, který bych mohl obětovat na tyto chemikálie. Dávejte si s dusičnanem velký pozor, cokoliv železného mi s ním přišlo do styku, mělo tendenci potom reznout. Zřejmě asi uvolňující se amoniak velice dobře reaguje s železem. Tak, do třicí misky si tedy dáme dusičnan amonný a rozetřeme ho. To není nutné, abyste sledovali celý, takže já to tady useknu a potom se hned k vám vrátím. Tak ještě poznámka, předtím než to přepnu, budeme se k tomu chovat tradičně, podle tradiční receptury by dusičnan měl tvořit 75% toho střelného prachu, takže se k tomu budeme chovat, jako kdyby to byl dusičnan draselný. Tak, první poznámka k namleté směsi, představoval jsem si, že by měla být jemnější, tohleto je zhruba zrnitost kuchyňské soli, možná o něco menší. A už teď je cítit, že ten dusičnan, který jsem předtím poctivě sušil v troubě, aby se řádně prosušil, už zase vlhne. To je jeden z důvodů, proč se prostě nedá ten dusičnan použít. Strašně vlhne. A jak to znáte z filmů, vlhký střelný prach prostě nefunguje. Nicméně, když jsem dělal toto video, tak jsem měl ambice, že by ten střelný prach mohl aspoň trošku začoudit, takže jsem se rozhodl, že použiju veškerý dusičnan, který jsem si odvážil. Teď přijde docela sranda nadrtit toto dřevěné uhlí, respektive briketu z dřevěného uhlí, která by ovšem po nadrcení měla sloužit stejně jako dřevěné uhlí. Dřevěné uhlí se používá, protože má velký aktivní povrch a taky se asi dobře drtilo. Ta briketa není úplně vhodná. Samozřejmě to dřevěné uhlí by mělo tvořit tradičně 15% hmotnosti střelného prachu. Tady ani vidíte, že by nešel mlýnek použít, nejdřív byste to museli něčím rozbít. Co je výhoda toho tloučku s tou třecí miskou, že se dá spousta věcí v tom rozbíjet. Nemusíte to nutně jenom třít. Napadá mě, že jako náhražku za dřevěné uhlí by se dalo použít normální černé uhlí, nejlepší samozřejmě ten prach, který už je nadrcený, a potom třeba aktivní uhlí, které se používá v medicíně. To je taky v podstatě uhlí. Jde hlavně o zdroj uhlíku a musí mít velký reakční povrch. Ideální, aby bylo co nejlépe nadrcené, namleté na co nejmenší částice. Proto taky používám toto sítko, respektive trichtýř se sítkem. Nic hodnějšího jsem nenašel a nechtěl jsem ji špinit kuchyňské nádobí. Tady přijde část videa, kde zklamaný zjistím, že jsem nenadrtil dost dřevěného uhlí a že v této úmorné práci musím i nadále pokračovat. Taky jsem se zamyslel nad tím, zda používat i nadále tuto váhu, která podle mě neváží přesně ani
na gramy. Je to totiž kuchyňská váha s určitým rozsahem, běžně používaná v domácnosti. Na druhou stranu zase nemám na to, abych si koupil laboratorní váhu na 2/10 místa. Možná nějakou bazarovou a to je otázka, zda bych ji na ty své pokusy využil. No a kdybyste o něčem třeba náhodou věděli, tak mi napište klidně do komentářů. Síru naštěstí už mám nadracenou přímo od dodavatele, ale předtím, než začnu hrabat do té síry samotné, tak si aspoň očistím do toho lžičku. Sice neplánuju tu síru používat na nic jiného než na výrobu střelného prachu, za stolik taky nemám, abych ji použil ještě něco jiného, ale člověk nikdy neví a je zbytečný znečistit si takhle čistou látku. Tak síra tvoří tradičně 10% hmotnosti střelného prachu. A v momentě, kdy budeme mít navážený všechny suroviny a v takovéto vhodné nádobě, je třeba už jenom homogenizovat. Osobně jsem slyšel, že by k tomu měl dát aspoň 10 minut homogenizace. Homogenizoval jsem poměrně dlouho, taky jelikož to nešlo zapálit, jsem zkoušel vysoušet prach fénem, což v pokusech mimo kameru přineslo zlepšení, nicméně tady na kameru můžete vidět, že s určitým časovým odstupem už to zase nechtělo chytat. Prach s dusičnanem zrcadlným, kterým by normálně splanul, zanechal s sebou hromadu kouře, je prostě s dusičnanem amoným nevyrobitelný. Ta substance je tak vlhká, že to prostě nezapálíte. Kdybych to pálil zapalovačem nebo sirkama, tak se ještě spálím prsty. Tak mě napadlo použít sílu slunce. Ale i tak to nešlo. Tak jo, já vám děkuju za pozornost, jste skvělý publikum, pokud máte chvilku času, podívejte se i na moje ostatní videa. Přihlašte se k odběru, nechte nějaký komentář, ale hlavně mějte se super. Ještě jednou díky moc za pozornost, byli jste skvělí, pokud se vám video líbilo, dejte like. Máte-li čas, podívejte se i na moje další videa, chcete-li videa dostávat pravidelně každý týden, přihlašte se k odběru. Tak naschle u dalšího dílu a mějte se super.